Zdravím lidi, já jsem Martin Rota. Já jsem Patrik Kořenář a tohle je Netpuls. Máme tady nový Warhammer Inquisitor Martin. Ten je pro ty z vás, kterým Diablo nepřišlo dostatečně gotické. V jazyce Warhammeru je vlastně inkvizice masová vražda v rozsahu, u které by se červenali piloti Enola Gay. Budeme tady bojovat ve městech, jeskyních, spacehalcích a pravděpodobně se probojujeme i do pekelného warpu. Dokonce budete mít možnost pilotovat vozidla. To zní skvěle, co? Ale trailer je pekelně nudný. Už to bude 30 let od vydání prvního Street Fightera. A také samozřejmě na čase vymáčknout z fanoušků další prachy. Proto je tady Street Fighter 30th Anniversary Collection, což je vaše nejlepší šance spočítat, kolik vyšlo dílů Street Fighteru se stejným číslem. Tady si nejen zahrajeme arkádové klasiky, ale budeme moct navštívit i historické dokumenty z vývoje her. Pro fanoušky nutnost, ale my ostatní aspoň uvidíme spoře oděné ženy, jak mlátí jedna druhou. That's sexist. Peppermint in her blood. Happy birthday, kiddo. Žena má perfektního muže a skvělou dceru, takže je v rámci dramatu jasné, že tito dva musí umřít. Ale přesně z toho důvodu já nesnáším všechny v mém okolí. Pak se mi nemůže stát žádná tragédie, protože nemám žádný milovaný, který by mohli umřít. Když se však ukáže, že soudní systém si s tou celou záležitostí neporadí, tak zůstává všechno na ní. So she spends the last 5 years doing what? Training. Well, that's new. Jako, asi se jmenuje Frankie Castle, protože příběh je dost hodně podobný nebo inspirovaný Punisherem. Corrupt judges. Dirty cops. What do I want? Sexist. Nový trailer na Ralph Breaks the Internet má snad jenom nové záběry a to se ve druhém traileru často nevidí. Nejlepší je, že i když vidíme obrovské množství věcí, tak pořád nevíme, kdo bude hlavní záporák a nevíme, co se v tom filmu vlastně bude dít. Takže trailer, který naláká, ale nic neprozradí. Taky se pořádně koukneme na internetový prostor a uvidíme tam i Snapchat, pokud teda do té doby úplně neskrachuje. Wow, look at all this stuff. Hlavně je tu prezentována moc Disney, co všechno vlastní a jak psychotické jsou jejich princezny. Oh, come on, princesses and cartoon characters barf. Hey. Whoa. That's sexist. A teď tu máme něco klidnějšího. Europa je hra, která vám pomůže relaxovat, protože se odehrává ve světě, kde jsou všichni mrtví. Všichni jsou možná mrtví, ale není to dost metalové na to, aby nám ukázali svět plný mrtvol. Takže tam máme jenom pěkný krajinky. Budete zde hrát za posledního humanoidního robota, který záhadně připomíná červeného Megamena. Jako nevím, ale kdybych chtěl hrát za posledního robota na planetě, tak aby to bylo aspoň... Wow. That's sexist. A brand new action puzzle game is sliding down the sushi conveyor belt and onto the Nintendo Switch system. Nakonec tady máme snad nejlepší hru, která bude vycházet na Switch a 3DS-ko. Už ten název. Sushi Strike. Ano, nejdůležitější jídlo na světě se nepoužívá jenom ke konzumaci, ale i k boji a dokonce k válkám. As our story begins, the Empire has all but won the war and monopolized the world's sushi supply. Asi nejlepší na traileru je, jak moc vážně tuhletu celou hru berou. V takovém tom správném anime stylu. I'm gonna share the awesome taste of sushi with everyone in the world! Nechybí ani sushi spriti, kteří vám v průběhu celé hry pomáhají. Měli bychom udělat vlastní hru. Bude to Knedlo, Vepřo, Zelo, Striker
a budu vám tam pomáhat chlupaté knedlíčky dobít svět pomocí tuku z jatek. That's sexist. Takže díky za sledování Netpluzu a napište nám do komentářů, co na netu zralo vás. Zatím čau. Mějte se. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. Work it better, makes us stronger.